No, neviděl v té televizi, tak udělám hala. Hala. Tady je. Ne, tady. Ale už tam je. Teď jí zpozoroval. Už sežrala ten hoříšek a nechytla se. No a tam musí blít. Ne, ten hoříšek je nahoře, víš, ona se musí stoupnout na zadní a hlodat ten hoříšek nahoře. Jo, ale něco tam chytla. Tam se hodně tam mají na dělá. A? Víš můj, víš můj. To je doba, než ona se chytne, ale teď to bude, že pokud je běžící, udělat běhnout.